Krásný chladný den. V dnešním díle bych vám rád představil kamaráda, sportovce, vidíte dle helmy i hasiče. Dneska bych vám představil Daniela Brožu, který by vám dnes povyprávěl o svých sportovních začátkách, o svém povolání, o tom, co třeba má za školu a jak on zvládá životní situace. Ahoj, Dane. Ahoj, Honzo. Tak. Všechny vás zdravím. Vím o tom, že máš elektrotechnickou školu jako naši studenti. Mohl bys nám o tom něco říct? Je to tak. Vlastně střední školu jsem vystudoval v Sušici na elektrotechnické škole se zaměřením na silnoprout. A potom jsi pokračoval? Potom jsem pokračoval na vysokou školu do Českých Budějovic, kde jsem studoval tělovýchovu a sport. A potom jsem ještě pokračoval tady v Praze na Karlově univerzitě, taktéž na FTVS, tedy Fakulta tělesné výchovy a sportu. Vím, že povoláním jsi hasič, takže je vidět, že vlastně z naší školy, kdyby chtěl někdo dobrodružnou práci, možná i nebezpečnou, může stát hasičem. Určitě to není problém. Pomáhá ti třeba studium na střední škole při tvé profesi? Částečně ano, vlastně při denních záležitostech, tak není tam třeba opravit nebo takhle přizpůsobit něco v té profesi určitě. Při zásazích je třeba pro mě ty věci, které tam potom třeba budem vypínat nějaký při zásahu. No, takže už to trošku šáhnout. Znám, vím kam šáhnout, je to už trošku ošahaný. Ale tvá láska k sportu zvítězila a pokračoval si dál. Přesně tak. Od malička mě lákal sport, bavilo mě to hrozně moc. Co třeba si dělal sporty? Ale začal jsem úplně tak nějak vším, přes míčový sporty, atletiku, plavání, až díky tobě jsem se dostal až k boxu. Můžete se kouknout na videa na YouTube Daniela Broža, tam zápasy Dana jdete. Jo, mně se líbí. No, Dane, tvoje práce má stresový faktor velmi velký. Hrozí ti nebezpečí, hrozí tam selhání techniky, selhání lidského faktoru. Jo, jak ty zvládáš stres? Jak zvládám stres? Je to vždycky, každý vlastně zásah je úplně něco novýho. Je to, každý zásah je úplně jiný. Po každý bych řekl, že tam ten stres je. To si myslím, že je tam po každý. Pro mě zvládání stresu je optimální trénink právě ten sport, jo? Že v tom sportu se dokážu nějakým způsobem vybít a připravit se. V tom sportu člověk zažívá stresové situace, ať je to míčový sport, kolektivní, tak nechce něco pokazit, protože by byla vina na něj. Že jo? Takže, výhra, prohra, to ano, přesně tak. Takže trošku ta příprava, bych řekl, hlavní pro mě je ten sport. Snažím se mít zdravý životní styl, snažím se dobře se stravovat, otužovat se. Třeba otužování, vidíš. My jsme udělali takovou sekci pro naše studenty, otužování, nějaký rady. Někteří žáci tam zasílají své fotky, jak se jinde potápí v řece. Samozřejmě i některé naše žákyně tam mi posílali fotky. A co ty otužování teda? Máš nějaký principy nebo nějaký postupy nebo nějaký finty na otužování? Principiálně snažím se chodit do vody u nás do řeky celý rok. A popřípadě, když je fakt hnusný počasí, úplně se mi nechce, je takový vlezlý, tak třeba používám, že otužování vzduchem. Jo? Takže to znamená, jdu si zaběhat, vezmu si jenom kraťasy, tričko s krátkým rukávem a prostě vyběhnu ven, ať je zima, jaká je. Říkám, tohle samozřejmě už chce nějakou přípravu, netroufil bych si to jít do toho bez pozvolné přípravy, takže říkám, začínám už v létě a pořád postupně. Měl bych si podělal i nějaký jako mentální coaching, dechová cvičení, takovýhle. Taky. Trošku jsem se zlídl v světovém fenoménu Wim Hofovi, takže jsem se trošku snažil učit, co on káže trošku a jakým způsobem to dělá. Takže to praktikuji a při hodinách tělesní výchovy. Dechová cvičení je nedílnou součástí někdy i zakončení výuky, anebo přímo tuto metodu jsme taktéž zkoušeli, jo, nádechy, výdechy, všechno jsme si kluci zkoušeli, takže všechno znáte a víte, o čem tam mluví. Takže prošel jsi s elektrotechnickou, šel jsi na vysokou studovat, je z tebe hasič a máš spoustu stresu.
Vyventiluješ to tím sportem. A co strava? Strava, samozřejmě to je nedílnou součástí toho sportovce, takže dávám si na ní pozor, hlídám si ji. Samozřejmě nemůžu říct, že bych si nedal nějakou sladkost, jo, že bych si nedal nějakou pochutinu, ale opravdu se snažím nepřejídat se. Takový ty základní, co člověk má v sobě vštipovaný už odmala, nepřejídat se, nejíst zbytečně masný, kalorický věci, smažený, snažím se jíst hodně zeleniny, hodně ovoce, zdravý maso prostě. K životnímu stylu dál patří samozřejmě alkohol, drogy. Říká ti to něco? Ne. To jsem rád. A měl by si třeba něco, nějaký moudro. Třeba jsi ještě mladý kluk, takže na ty moudra asi ještě tolik rozdávat nebudeš, ale měl bys nějaký svůj životní krédu, moudro, čeho si ty držíš, nebo chtěl bys to předat dál jednou svým dětem? Jak říkáš, cítím se teda ještě furt jako mladý kluk, ale možná moudro, jo, říkám, ať je asi jedno, co člověk dělá, jestli pracuje v tomhle sektoru, v tomhle odvětví, to je si myslím, že celkem jedno, důležité je, aby ho to naplňovalo, aby ho to bavilo, aby z práce nechodil zdrchaný, ale s nějakým pocitem, že dělá něco prospěšného, co ho naplňuje. A zároveň ten sport, myslím si, že sport je opravdu velmi důležitou součástí našeho života, pro nějaký aktivní stáří, aby jsme se nějaký... Určitě, souhlasím s tebou. Důležitý je vlastně, co se narodíš, tak vlastně jenom stárneš. Jo? Takže je důležitý, abyste byli aktivní a nezůstali ležáky. Prostě lidma odkázaný na ostatních. Jo? Čím díl se budeš hýbat, tím díl budeš schopen se sám o sebe postarat. Tím bych dnešní rozhovor zakončil, takže rád bych poděkoval Danovi, který mi si nás přijel. Já děkuji za pozvání. Příště pořád chystám další kolegy, ale samozřejmě, jak začínám učit, připravujeme se, tak je to složitější, ale příště se budete těšit a velké překvapení. Přeji vám krásný den a už se na vás těším. Ahoj. Ahoj všem.